Dobrý den, dovolte mi vás přivítat na další přednášce, která je dneska před námi. Vítám všechny, kteří přišli sem do K1, vítám všechny, kteří nás sledují online, třeba doma nebo z nějaké jiné posluchárny v České republice. Dnešní přednáška ze série Matematické problémy nematematiků bude speciální, protože ji spoluorganizujeme s Českou matematickou společností. A proto já dnes nebudu představovat našeho váženého hosta, ale předám slovo zástupkyni České matematické společnosti, od které se dozvíte o našem hostovi něco víc. Takže dobrý den, děkuji za slovo. Já bych chtěla říct, že teda tahle přednáška, jak bylo zmíněno, není součástí jenom cyklu matematiky pro nematematiky, ale taky cyklu, který v roce 2012 zahájila Česká matematická společnost pod názvem Matematika A. A cílem tady těchto přednášek bylo zpřístupňovat aplikace matematiky veřejnosti takovým zajímavým způsobem a hlavně v zajímavých oblastech. Takže v rámci téhle série přednášek byly prosloveny přednášky jako matematika a hudba, matematika a podvodníci, matematika a český pravopis, matematika a orloj, matematika a umění a dále. No a potom přišel COVID a tenhle cyklus přednášek byl přerušen a my vlastně ten dnešek bereme a tady našeho výborného a zábavného přednášejícího bereme jako ideální osobu k obnovení tohodle cyklu. Takže tímto teda budiš znova zahájen cyklus Matematika A. Je to teda pod jiným názvem tentokrát, což nevadí, a pojďme k představení řečníka dnešního. Takže asi bych uvedla Reného Levínského slovem polyhistor, protože je matematik fyzik, takže co se týče studia, tak studoval na Jaderné fakultě ČVUT matematickou fyziku, možná tehdy teoretická fyzika se to jmenovalo. No. Potom doktorát si udělal na CERGE Univerzity Karlovy, takže je zároveň ekonom. Pak si na dlouhá léta odskočil do Německa přednášet na univerzitách ve Freiburgu a Jeně. A pak se k nám vrátil, takže v současné době působí jako výkonný ředitel tady pod tou zkratkou BISOP se skrývá Centrum pro modelování biologických a společenských procesů. No a vy ho znáte. Takže já myslím, že je víc důvodů, proč lidé znají Reného Levínského. Jednak protože v době pandemie jsme ho měli možnost vídat v médiích, když se vyjadřoval jakožto expert k vývoji pandemie, jakožto ten, který modeloval, vytvářel matematické modely pro pandemii. A taky ho známe, protože píše divadelní hry, takže já tak jmenuji z těch starších, dotkni se vesmí, nebo ne starších, ale možná starších, ještě žiju s Plácačkou, Věšákem a Čepicí, pak třeba Dotkni se vesmíru a pokračuj z Národního divadla, nebo jsem vygooglila, že se chystá novinka v Klisterově divadle v Hradci Králové, v květnu má premiéru Celý život nestačí. Takže tolik o tom širokém záběru dnešního řečníka a zpátky k matematice, tak co tak vím, i jako z naší fakulty, tak věnuje se teorii her a taky experimentální ekonomii a právě dneska to bude z oblasti teorie her a ta přednáška má název teda česky Proč bych si měl pamatovat víc než ty, a ne o omezené racionalitě v teorii her a přejmenováno do cyklu ČMS, by to bylo matematika a teorie her. Takže předávám slovo. Děkuji moc za milej úvod. Já jsem nevěděl, že tahle přednáška je součástí takhle jako dlouhého historického cyklu, tak bych ji nazval třeba Matematika a zapomnětlivost. A možná k těm věcem, co se týče jednu větu k té pandemii ohledně modelování, v který jsem jako vystupoval, tak chci říct zcela otevřeně, že tam jsem vystupoval hlavně jako krásná tvářička, protože prostě ty modely ve skutečnosti dělal Martin Šmíd tady z Matematicko-fyzikální fakulty a UTIA a Roman Neruda z Ústavu informatiky a dalších asi 10 lidí, takže tam moje role byla spíš role toho mluvčího.
A to, o čem budu mluvit, je zase článek, který byl uveřejněný asi před 2 lety v časopise, který se jmenuje International Journal of Game Theory. A ten článek je společný s Miroslavem Zeleným, který je tady na Matfizu na katedře analýzy, na katedře matematické analýzy a Abrahamem Niemannem, který je v centru racionality na Hebrejské univerzitě v Jerušalajmu. Takže k teorie her, já moc vlastně nevím, jestli se mě podaří trefit ten žánr, který mám trefit, tak já prostě zkusím něco říkat a snad to bude tak přiměřeně matematický, aby to nebylo úplně dětský. Ale jako já jsem prostě jenom aplikovaný matematik, co jsem vystudoval na Jaderce, je samozřejmě jenom aplikovaná matematika, není to skutečná matematika, takže to je tak. Takže se omlouvám všem skutečným matematikům. Já začnu tím, kde začínají všechny přednášky z teorie her. To si myslím, že je tak jako tradiční, že začínáme něčím, co se jmenuje Vězňovo dilema. A Vězňovo dilema je nějaká hra. Většina těch příkladů, o kterých budu mluvit, tak budou vlastně jako opakovaný Vězňovo dilema. I když budu občas používat nějakou notaci pro obecné hry, samozřejmě, že ty naše... To, co jako v tom článku ukazujeme, platí pro nějakou poměrně dost širokou třídu her, ale vlastně jako pro ty, kdo chce vědět všechno, může si přečíst ten článek, já spíš budu mluvit o Vězňově dilema. Tu. A co je Vězňovo dilema? Vězňovo dilema je hra, kterou hrajou dva hráči. A jeden se jmenuje hráč 1, tedy řádkovej hráč, druhý se jmenuje hráč 2, což je sloupkovej hráč. A ten řádkovej hráč vybírá, kterým řádku tyhle tabulky se budeme pohybovat a sloupkový hráč vybírá ten sloupek. Takže každý z nich má 2 možnosti a ty možnosti se jmenují spolupracovat nebo nespolupracovat a samozřejmě to má nějaký důsledky v teorii her. Vždycky vlastně každá hra je nějaká trojice. Za prvé hráči, ty se teda jmenují hráč 1 a hráč 2, potom jejich akce, které se jmenují teda spolupracovat, nespolupracovat. A ta třetí část toho, čemu říkáme hra, je nějaká výplata, nějaký užitek, který z toho mají. A ten užitek zapisujeme do téhletý tabulky následovně. Napíšeme tam 2 čísla a to první číslo je užitek hráče 1 a to druhé číslo je užitek hráče 2. Takže když takhle jako tam napíšu 3 a 3, tak znamená, že hráč 1, když bude kooperovat a druhý bude taky kooperovat, má z toho radost vyjádřenou číslem 3 a sloupcový hráč má taky radost na úrovni 3. A takhle musím samozřejmě vyplnit celou tu tabulku, aby ta hra měla nějaký význam. Takže například, když ten hráč 1 bude kooperovat a ten druhý prostě bude jenom tím černým jezdcem, tím freeriderem a bude jenom těžit z toho jako pozitivního tahu hráče 1, tak ten druhý hráč získá 5. Takže tady jako získá 5, můžeme si pod tím 5 představit cokoliv, 5 něčeho, co máte rádi. Často si lidi představují peníze, když mají rádi peníze, tak prostě ten první hráč nedostane nic a ten druhý hráč dostane 5. Okay. Takže samozřejmě je výhodný jenom v téhletý hře je výhodný žít na úkor někoho jiného hráče. Jednak když je na úkor hráče číslo 2, tak to se dostaneme tady. Když hráč číslo 1 nespolupracuje, získá 5. A když hráč číslo 1 nespolupracuje, získá tady tu 5, zatímco hráč číslo 2 získá tady tu 0. A když nespolupracuje ani jeden, no tak to je takový jako smutný a získají oba 2, jenom 1. Okay? To je prostě nějaká hra, v který jako je možný přemýšlet, co v ní dělat. Je spousta způsobů, jak o téhletý hře přemýšlet a na té hře je vlastně jako pěkný, že vlastně se na ní dá demonstrovat spousta věcí z teorie her.
Co chci dělat já? Já chci dělat něco, asi mě až tak úplně jako netrápí, co se v té hře stane, když si ji zahrajeme jednou, ale mě zajímá, když se ta hra bude opakovat. A budeme ji hrát pořád dokola, budu ji hrát dokola a dokola s tím samým člověkem a samozřejmě v té chvíli budu přemýšlet, co on mě jako udělal v té minulosti a já můžu dneska svůj tah, tedy ten tah vstřícnej, tu akci vstřícnou, tedy kooperovat, nebo tu akci nevstřícnou a být tím černým pasažérem a podmínit na tom, co mě ten člověk dělal v minulosti, jestli na mě byl hodnej, anebo na mě nebyl hodnej. Jo? Takže to je vlastně jako celý příběh a vlastně jako, když prozradím jako celou poentu, mě jde o to, že jako já se nějak jako dívám do té minulosti, co se všechno stalo. A protože zejména já jsem jako zapomnětlivý a ne vždycky si pamatuju celou minulost od začátku světa do dneška, tak si pamatuju třeba nějakou část té minulosti. Já ten svět reflektuju nějakým způsobem zjednodušeně a zkresleně. A pokud já jsem nějakým způsobem omezený, mám nějakou omezenou racionalitu a nejsem schopen ten svět vnímat dostatečně přesně, nemám prostě ten perfect recall, tak je otázka, jestli ten druhý hráč, když se proti mně hrá, jestli je pro něj výhodný si pamatovat celý svět, anebo jestli mu stačí jako si pamatovat trošku míň třeba to, co já. Okay? A já se dostanu teď velice rychle v průběhu dalších asi 45 minut nějak jako se zkusím formálně popsat, co se touhletou větou, která si zní poněkud zmateně, myslel. Takže se pojďme podívat na ten model, který tady zatím je, jak o tom přemýšlíme. Jo? Takže já mám nějakou hru, té hře říkám G, a ta hra, jak už jsem řekl, má nějaké jako tři části, to znamená N, to je množina hráčů, jak jsme se teďka bavili, tak to je hráč 1, hráč 2, prostě Karel, Jirka, kdokoliv. Každý ten hráč má, ten hráč I, má nějakou množinu AI, to je množina jeho nebo jejich akcí, že prostě tady v tom případě to je kooperovat, nekooperovat, ale prostě třeba ve hře, která se jmenuje kámen, nůžky, papír, tak je nějaká ta akce buď kámen, nebo nůžky, nebo papír. A prostě jsou i nějaká množina akcí. Většinou konečná, v mém případě bude většinou konečná. A samozřejmě na základě toho ty hráči mají nějakou užitkovou funkci UI, což je prostě, která žije na prostoru těch toho, co se stane, to znamená, že to je nějaký kartéskej produkt těch Aček a ke každému tomu výsledku já můžu říct, kolik stupňů té radosti, jaký užitek to pro mě má. Jo? A já takovouhle hru, která je strašně jako triviální, chci nekonečně opakovat a mám teda nějakou jako konečnou množinu těch akcí. Jo? Takže já potom definuji něco, čemu budu říkat superhra a ta superhra G na nekonečno je prostě nekonečná posloupnost, kde opakuju tu hru z G. Opakuji prostě do nekonečna. Teď samozřejmě se mě můžete zeptat, jak pak chápu ten užitek, jako když rozumím tomu, co je užitek v nějaký jako jedný hře, jedné fázi, co myslím tím užitkem, když se hraje do nekonečna, tak těch přístupů je samozřejmě mnoho, ale třeba jednoduše, aby jsme si řekli ten nejjednodušší, tak můžu mít nějaký jako discount, prostě nějaký delta, který je menší než jedna, že je prostě v nějakém intervalu 0,1 a já prostě discountuju ten svůj příjem do budoucna, takže můj zisk z té hry, která se hraje do nekonečna, je zisk dneska krát delta, zisk zítra krát delta na druhou, zisk po zítří a tak dále, a tak dále, a tak dále. OK? A co ty hráči dělají? No tak oni prostě hrajou tu hru. No tak vezmu si nějaký ten tah, nějakou tu akci A, I toho hráče I a v tom čase T prostě jí nějak jako zahraje a takhle prostě jako se hraje. Začne se a pokračuje se do nekonečna. Takže vlastně o co mě jde je, že když jsem prostě teďka jsem v nějakém stavu v 237, hráli jsme to 237krát, tak já jako se dívám dozadu a vím, co se stalo těch 236 kol předtím.
A tomu říkám, že to je historie. Samozřejmě, že na začátku, když se nestalo nic a hrajem poprvé, tak ta historie je prázdná množina. Prostě nemám žádnou historii, to je nějaká původní historie. A pak mám nějaké jako množství těch konečných posloupností, který mě prostě jako říkají, který značím A, N a který ty jednotlivý členy jsou ty akce. No? To znamená, že vlastně množina těch historií je nějaký A, který značím A menší než N, kde prostě jsou ty akce všech těch hráčů ve všech těch časech. Tam mám prostě jako napsaný všechno. Řekněme, že v čase 4 ve vězňově dilematu, tak kolik můžu mít možné historii, no tak vždycky jsou ty čtyři možné věci, co se stanou, buď CC, nebo CD, nebo DC, nebo DD, takže jsou čtyři možnosti, co se staly první den, čtyři možnosti, co se staly druhý den a čtyři možnosti, co se staly třetí den, takže teďka mám 4 na 3 nějakých, já nevím, 2 na 6 historii, který se můžou stát, který jsou možný v den 4, když to hraje už 4. den. Okay? No a teďka, co je moje strategie? No tak moje strategie je nějaký sigma, který mě říká, že když se podívám, když mi někdo dá tu historii, co se stalo, tak já jsem schopen říct, co udělám. Okay? To znamená, že pro každou historii je strategie akce. Co já udělám? Co udělám den 4, když se v den 1, 2 a 3 stalo to a to? V teorii her je ta strategie taková, že já ji jako napíšu pro všechny možnosti, co se můžou stát. Moje strategie je to, co mě řekne, ať se stane cokoliv na světě, tak ta moje strategie umí odpovědět, co budu hrát. Jo, to prostě jako vlastně strategii si můžu představit tak, že mě se tu hru hrát nechce, tak dám prostě ten kus papíru, kde je napsaná moje strategie nějakému svýmu agentovi, který tam jde a odehraje za mě. Ať se stane cokoliv, tak on se podívá na ten kus papíru, který asi nebude úplně malej, a řekne, jasně, tak René, pokud se stalo to a to a to, tak hodlá hrát, řekněme v tom vězňově dilematu, hodlá kooperovat, hodlá být jako hodnej. Okay? Takže vlastně, co já potřebuju? Já mám jako tady množinu všech těch historií a pak prostě jako v nich jako žije nějaká ta historie. Ta strategie, která se jmenuje sigma, mě zobrazí tu historii do nějakého sigma H, a to samozřejmě žije množině akcí mě jako hráče I, protože tohle to je strategie hráče I. Jo? Takže to je vlastně jako úplně jako jednoduchý, jaká historie, tak tohle to odehraje. Co já jako chci říct tady je, k čemu směřuju, o čem vlastně celá tahle ta přednáška je, že jako asi není úplně jako reálný vždycky předpokládat, že si pamatuju všechno od začátku světa až do dneška. Takže já předpokládám, že mám člověka, který například není schopen si pamatovat celou historii té hry. Nejsem schopen prostě si to pamatovat. Jo, že třeba si pamatuju posledních K dní, prostě v čase 237, pokud si pamatuju poslední 3 dny, tak si pamatuju den 236, 235 a 234, a co bylo předtím, to už je jako zapomenutý. Jo? To je nějaký jakoby základ toho, jak jako modeluju ty omezené strategie. Jo, a to je prostě samozřejmě jako tady zrovna jako příklad té omezené strategie. Pamatuju si posledních jako k dní. Je to nějaký přirozený číslo samozřejmě. A teďka jako můžu nějak formálně napsat tu strategii. Tu strategii vlastně teďka popíšu písmenem omega, kde jako omega je ta moje strategie a Ečko mi nějak jako říká, například když si pamatuju 3 dny, v jakém stavu jsem jako mentálně na začátku, když ty 3 dny zpátky nemám. Protože prostě v den 0 jako nevím, co se dělo 3 dny zpátky, tak já tam dám jako as if se něco děje, takže já omezím, definuju tu strategii tím omega a tím Ečkem, který mě říká, co se jako dělo před tím.
což je jenom jako technický trik, aby jsem nemusel, například když si pamatuju 3 dny, aby jsem nemusel říkat, co se stane jako na začátku hry, co se stane v den 1, co se stane v den 2 a co se stane v den 3 a dál, abych prostě neměl to zvíře zbytečně velký, tak prostě jako řeknu, že se něco jako stalo, jakoby já jsem v nějakým mentálním stavu na začátku té hry. Takže prostě mám nějakou dvojici E omega, Ečko je prostě moje představa toho, jako vlaku, v jakém jsme stavu, co se stalo jako předtím, a omega už teďka je jenom nějaký zobrazení z A na K, protože já si prostě pamatuju jenom například poslední 3 dny, takže mě zajímá A na 3., kde jsou všechny možnosti pro to, co se mohlo stát za poslední 3 dny, což jsme říkali, že já nevím, je nějakých jako 2 na 6 možností. Okay? A potom samozřejmě ten hráč hraje jako jednoduše, prostě když jsou nějaký jako nějak něco je odehranýho A1 až AL, když je odehranýho A1 až AL tady, tak si prostě k tomu jako přidá před toto Ečko, takže to vypadá tak, že jako začnu tím Ečkem, pak je tam A1 až AL a z toho vezmu těch posledních K tahů, které jsou jako reální a hraju podle té strategie omega. No, takže to je prostě SBR strategie, zkrátka je pro Stationary Bounded Recall, to je prostě hráč, který fixně si pamatuje celý život vždycky, řekněme, poslední 3 dny. Nikdy si nepamatuje míň a nikdy si nepamatuje víc. Okay, takže vlastně a tohle za tu obrazu budu mluvit jenom v rámci vězňova dilematu, budu hrát tuto hru a například v ní si lidi pamatujou poslední 3 dny nebo cokoliv dalšího. A klasická strategie, která jakoby vlastně to je motivace toho, proč jsme o tom začali přemýšlet, je strategie, která se jmenuje Tit for Tat. A tahle ta strategie, bych ji česky přeložil asi špatně nějak jako jak ty mě, tak já tobě. Jo? To znamená, že Tit for Tat je strategie, která má jenom paměť 1 a v rámci té strategie já budu hrát dneska to, přesně to, co můj ten oponent odehrál včera. Pokud včera ten člověk kooperoval, já budu kooperovat dneska. Pokud byl na mě včera zlej, tak já budu dneska taky zlej. Jo? To znamená, že cokoliv, kde ten druhý hráč, tady v tom tý závorce je druhý hráč, já jsem první hráč, druhý hráč hrál Cčko včera, nezávisle na tom, jestli já jsem hrál Dčko nebo Cčko, tak já budu hrát Cčko. A samozřejmě, jestli ten druhý hráč hrál včera Dčko, tak já zase hraju Dčko. A na začátku jsem ve stavu, jakože jsme kooperovali. Budu o tom jako začínám Cčkem prostě. Jo? Tit for Tat je, potkám člověka, jsem na něj hodnej, když ho neznám, a to je na začátku a další den už prostě jenom hraju přesně to, co mi ten člověk udělal včera. To je prostě jako neuvěřitelně triviální strategie pro vězňovo dilema. Takže vlastně, jako když se vrátím k tomu obrázku, který jsem tady kreslil, no tak mám nějakou množinu historií, pořád tu stejnou, a jenom udělám jednoduchý rozklad téhletý množiny. Všechny ty posloupnosti toho, co se stalo v minulosti, mě vlastně skolabujou do 2 možností a já beru jen ty. V jedné části mám teda prázdnou množinu, začátek hry, všechno, co končí CC, všechno, co končí DC, kde já jsem ten první, já hraju D a ten druhý C. A tohleto, mě ta strategie Sigma, celou tuhletu část té množiny historií zobrazí do Cčka a tu druhou část samozřejmě velice triviálně, to, co končí na Dčko, kde ten hráč zahrál D, to mě zase zobrazí do Dčka. A mám tam Dčko. A tohle to jsou že ty moje 2 akce hráče 1, který mám. Jo? Takže já vlastně jako úplně jako jednoduše udělám jako jednoduchý rozklad té množiny historií a je to tak. To je prostě jako
principu jako nejtriviálnější, jako nejtriviálnější strategie, kterou si dovedu představit, s výjimkou tý, který se říká anděl, a to je ten člověk, který kooperuje vždycky a nedívá se vůbec na to, co ten druhý dělá, nebo devil Dčko, to je ten, co nekooperuje nikdy a zase mu je úplně jedno, co ten druhý člověk dělá. Zajímavý je, že vlastně ten jakoby přístup je jako nejen v nějaké jako části toho, že se jako snažíme přemýšlet, co jsou jako dobré strategie a co si jako pamatovat, je, že se snažíme jako vlastně spojit část literatury, která se zabývá tou zapomnětlivostí, a část literatury, která modeluje strategie, omezené strategie jinak, a to pomocí něčeho, co se jmenuje automat. A automat je prostě nějaká množina M, množina stavů. Já mám teda jako nějaký stav, z nich jeden je nějaký jako výchozí stav a teďka mě prostě někdo řekne, v každém stavu M hraju jako hráč nějakou akci, takže mám nějakou funkci alfa, která přiřadí každému stavu toho automatu nějakou akci, a pak mám nějakou funkci tau, která mě řekne, když jsem byl v nějakém stavu a zahrálo se tam něco, tak my se přesuneme do dalšího stavu. Jo? Takže prostě mám nějaký automat, který má k stavů. To je ten, kde ta množina, dvoustavový automat je prostě automat, kde ta množina stavů obsahuje dva stavy. A to je vlastně přesně tit for tat, protože tit for tat mám jako dva stavy, M s hvězdičkou a M, výchozí stav a další stav. A to, co hraju, je, že v tom výchozím stavu hraju Cčko, v tom dalším stavu hraju Dčko. A ta funkce, která mě říká, jak přechází mezi těma stavama, je jednoduchá. Z jakýhokoliv stavu po Cčku přejdu do toho stavu M s hvězdičkou, to je ten stav, kde jsem hodnej, kde hraju Cčko. A z jakýhokoliv stavu, když mě ten soupeř zahraje Dčko, tak plezu do toho stavu M, kde jsem zlej a hraju Dčko. Okay? A na to jsou vlastně docela jako hezký obrázky. Ty obrázky vypadají asi takhle. Na začátku hraju Cčko, tohle je tit for tat. Když ten druhý zahraje Cčko, zůstanu tam. Ale když ten druhý zahraje Dčko a je na mě zlej, tak plezu do toho druhého stavu. Nicméně, jo, ještě, když mi bude hrát dál Dčko, budu tam zůstávat a Cčkem, když se mě omluví Cčkem, tak se vrátím do toho stavu C a budu zase zítra hrát Cčko. Okay? Takže tohle je prostě jako úplně jako, tohle je jako nějaký typ zvířete, který je jako zajímavý. A v téhle chvíli prostě lidi jako přemýšlejí, jako, když je to tak jako jednoduchý, jako k čemu je to jako dobrý. A proč o tom přemýšlej? A to je přemýšlej o tom kvůli tomu, že před nějakýma 20 lety, trochu víc, a Axelrod udělal jako zajímavý turnaj. Turnaj typu Bundesliga, nebo já nevím, jak se ty české ligy jmenujou, kdy vlastně říká, helejte, co je jako hrát v této hře? Jako, co je jako dobrý hrát v této hře? No já úplně jako nevím. Nicméně pojďme se to dozvědět, pojďme jako do uvozovkách reálného světa a uděláme to takhle. Já prostě napíšu svým kolegům, který se nějak jako jmenujou, jejich jména jsou tady, a řeknu jim, hele, budeme hrát 200 kol Vězňova dilematu. Okay? A prosím vás, pošlete mi vaši strategii, jak v těch 200 kolech budete hrát. Pošlete mi prosím jednoduchý Fortranový kód, jak tady budete hrát. No to je samozřejmě jako nápad, který těžko může mít matematik, je to tak, že Axelrod je psycholog, a takže prostě jako fajn, ale to zadání je celkem jasný. Jo? Teď bych měl tady jako z metodologických důvodů dát 5 minut pauzu, aby každý přemýšlel, co bych jako do toho turnaje poslal. A ten turnaj se vyhodnotí jako jednoduše, je to znova, jak říkám, obyčejná Bundesliga, přijde tam prostě těch 16 strategií a každá hraje s každou 200 kol. A teda finta je tady, že každá hraje i sama se sebou, jako málo kdy hraje Bayern Mnichov proti Bayernu Mnichov, ale tady to platí. Jo?
Takže každá hraje sama se sebou, hraje proti každému ostatnímu a pak se prostě jako sečtou ty body, co vydělá. Jo, tak samozřejmě jako to číslo bude, řekněme, v průměru na 100 her a ta parametrizace toho problému je taková, jakou se vám ukázal, no tak pokud prostě budeme spolu spolupracovat, tak získám 300 bodů. Pokud nebudeme spolupracovat, tak za 100 kol získám 100 bodů. Pokud budu já hrát jako devil a budu hrát tu Dčko a někdo bude opravdu pořád jako kooperovat, tak získám 500 bodů. To je jakoby maximum, co můžu získat. A otázka je, co se tady stane. Takže tady lidi poslali nějaký jako strategie a máme teda 200 kol a vítězem bylo typ Fortet. Jako opravdu jako Fortranový kód, který má čtyři řádky, tak prostě jako vyhrál proti poměrně sofistikovaným strategiím. Naše otázka byla, jako první otázka byla jako ha, jako do jaký míry to, tohleto, do jaký míry jako to závisí na tom, co se stalo. Protože samozřejmě ten vítěz té hře závisí na tom, jaký jsou ty ostatní účastníci. Jo? Takže my jsme nějakým způsobem, jsme si říkali, hele, pojďme se podívat, co se tady jako děje, protože prostě nejsme jako úplně ty, který rozumějí tomu, jak se lidi chovají, tak jsme přemýšleli tím způsobem, že dobře, tak Tit for Tat si pamatuje jenom včerejšek, tak pojďme vzít nějakou strategii, která si pamatuje dva dny. To je tak, jak jako přemýšlíme. Tak dobrý, tak jeden den si pamatuje někdo, tak pojďme dva, o co to bude lepší. A takže já mám nějakou jako strategii, která mě teda jako teď bude říkat, co jako udělá na začátku, co udělá po tom prvním dnu a potom tady mám těch 16 možností, co udělá po dvou dnech. Takže mám nějakých 21 možností a já teda přemýšlím, kterou tam teda pošlu. Každý si může přemýšlet, kterou by tam jako poslal. Není to moc strategií, protože z těch 21 možností vždycky tam můžu buď kooperovat nebo nekooperovat. Mám vždycky jenom dvě možnosti na 21 místech, takže to jsem někde jako dvě na 21. A to není moc velký číslo, takže my jsme tam poslali všechny. Jo, to znamená, že teďka my prostě hrajeme takovou jako hru 20 let poté, a protože prostě počítače jsou trochu jako chytřejší, tak tam posíláme všechno a koukáme se, co se bude dít. A takže prostě vždycky odehráme nějaký 2 miliony turnajů, to není tak nějak jako moc. To je prostě jako vlastně jako malý číslo. No ukazuje se, že vlastně to, co jsme se chtěli dozvědět, jako naše představa byla poměrně jako řekl bych až dětinská, a byla taková, že vlastně se může stát něco, že my teď v té větší množině najdeme něco jako mnohem lepšího a řekneme, hou, jako prostě, jako tit for tat, my tady trumfneme a tady zavedeme jako novou moudrost. A nebo zjistíme, že ten v té větší množině se jako nebudeme moc jako lišit od toho, co se stalo v té menší množině a vlastně to tit for tat je poměrně jako robustní strategie. To, co se stalo, nás trochu jako zeskočilo, protože hnedka v prvním turnaji, který jsme jako udělali, tak Tit for Tat nevyhrála. A tím pádem vlastně se zjistilo, že trošku je to taková jako trochu je to jako historka, že ta nejjednodušší strategie vyhraje, i když moc pěkná historka, protože prostě strašně závisí na tom, jak v rámci toho turnaje padnou nějaký náhodný čísla. Protože prostě jsou různý ty lidi, různý těch ty účastníci, kteří se účastnili tohohle turnaje, různý ty německý týmy, odeslali ten Fortranový kód s nějakou mírou. Některý dali jako deterministický, jako ten Rapoport, některý dali nějaký náhodný veličiny, takže ono to prostě závisí, jaká je realizace tady v tom. Takže prostě je to trošku, jako trošku měl ten Rapoport kliku, že zrovna jako padly ty mince před těma 25 lety dobře a zrovna vyhrála ta nejjednodušší strategie.
Což jako nic nemění na tom, že zrovna my jsme v té naší strategii, kde jakoby vlastně nejstrašnější strategie je, kterou poslal nějaký pan Jos z Technische Hochschule Zürich. A to je taková jako, to je tit for tat, která tak jako trochu jako se snaží toho druhého jako ošulit a dělá to trošku jako hloupě, protože ona kooperuje v 90% po kooperaci a defektuje vždycky po defektování. Jo, ale jenomže vlastně tady se stane takový jako nepříjemná věc s během té hry, že vlastně na začátku, když bude hrát tady pan Jos proti tit for tat, tak všichni tak hezky kooperujou, ale když tam prostě padne s tou 10% té náhody ten defekt, tak prostě najednou, že se to změní v defekt a oni najednou budou jako, tady prostě náhodně dvojka odehraje defekt, ale to už ta jednička odpoví defekt a pojedou CD, CD, CD. No jo, ale když to po druhý padne, už po druhý náhodný defekci, už prostě budou hrát ošklivě vzájemně až do konce světa. No, což prostě zrovna jako v tom našem prvním turnaji padlo fakt strašně rychle někde, jakože ty dvě defekce byly do 11. kola, takže prostě zase my jsme spíš měli jako smůlu, nicméně jako dozvěděli jsme se tady jako něco, že to jako tak jako je trochu otevřený. Nicméně, když se jako podíváme na tu tabulku, tak náš nějaký jako vítěz tady, který je na pozici 15, získává nějakých 278 bodů průměrně. Takže jako se dostává těsně pod 300 a ostatní jako mají tady 280, mají 270 a tak dále. Jako, takže prostě spíš jako zhrnutí tady toho prvního turnaje, který jsme si udělali a trochu nás vylekal, kde právě tady strašně rychle padly ty dvě defekce u pana Jose, který má tady číslo 6 v této tabulce. Takže vlastně jako se může stát jako víc těch věcí a že vlastně jako těch strategií, které jsou dobrý, je nějak jako docela dost, nicméně pořád je stejně fascinující, jak ta nejjednodušší strategie funguje dobře. A když si to prostě člověk odehraje jako hodněkrát, tak prostě tam tak mu nějak jako vychází jako v té skupině těch nejlepších a záleží jenom na nějaký jako distribuci náhodných čísel, jakou si vyberu a je to prostě jako dobrá strategie. Strategie, která nám vyhrála, ty jsme říkali tit for tutet a peklo, takže to je prostě taková strategie, ostýchám se říct, jako když na záznam prostě takový to třikrát a dost. Tak ta strategie začíná kooperovat, po další kooperaci se dostane ještě do takového jako víc kooperujícího systému, kde samozřejmě zůstává po kooperaci, ale po tom, když ten druhý defektuje, tak já budu dál kooperovat, jenom už si to pamatuju, že on teďka jednou mě podfouk a až teprve po další defekci budu defektovat. Jo, to znamená, že teďka netrestám toho druhého hnedka za první podraz, ale trestám ho až za druhej, což vlastně tu strategii dělá hrozně robustní, například proti té strategii toho Jose. Prostě není to taková, tahle strategie prostě není taková jako zlá, je tak jako fajn. A potom po další kooperaci se dostanu zase do nějakého jako Cčka, po další kooperaci se dostanu už tady do toho Cčka, kde jsem ochoten i odpustit jedno Dčko. A tady potom, tady když mi někdo defektuje, tak se dostanu sem do toho Cčka. No a tady, když mi někdo defektuje, tak se dostanu do toho pekla, tady tomu říkám peklo, když už jako prostě tady, ještě mě tady někdo jakoby vlastně po třetí, jo, tady jsme začali. Defektoval jsem, já jsem kooperoval. Znova defektoval, já už jsem řekl, hele, neblbni, já už defektuju. A on znova odehrál to Dčko. Tak jsme tady a odsaď není cesty zpět. Tomuhle člověku už prostě nikdy nic neodpustím. To je prostě jako fakt jako špatný člověk. Takže tohle je strategie, která v tom prvním turnaji, který Rapoport udělal nám, vyšla jako nejlepší. Přímě řečeno, nemyslím si, že to je jako nějak jako spektakulární. My jsme se ani nějak jako nesnažili tohle třeba věc publikovat, jenom jsme se tak jako říkali, aha, tak možná, že to tit for tat není až tak úplně jako špatný.
Nicméně tohle to jako prostě v rámci toho prostředí. A znovu opakuju, že úspěšnost té strategie vždycky závisí na tom, v jakým je prostředí, tak vlastně tohle je docela jako dobrý. Zajímavý je, co se stalo zase zpátky k tomu historickému příkladu, který udělal Axelrod, že on ten první turnaj, kde vyhrál Tit for Tat, zveřejnil. Jo, a teďka prostě lidi přišli a jak říkám, samozřejmě s tou danou strukturou, kterou máme, tak prostě je potřeba jako hledat toho vítěze. Takže samozřejmě teďka představte si, že máte k dispozici celý ten první turnaj, který byl odehraný, a vy teďka jako máte vymyslet strategii do druhého turnaje, kde už bylo pozvaných asi 70 lidí. No tak samozřejmě jako nejsme hloupí, tak vezmeme ten první turnaj a najdeme tam strategie, které by v tom prvním turnaji fungovaly líp než Tit for Tat. A takových strategií je spousta, dokud jenom prostě nikdo je zrovna jako neodeslal. No, například tahle ta jako Tit for Tat a Hell, nebo Tit for Tat, prostě jsou jako dobrý strategie, lepší v tomhle případě, protože speciálně, specificky kvůli té strategii, kterou tam dal Jos. Například, co jako velice dobře funguje v tom prvním turnaji, je pravděpodobnostní Tit for Tat. To znamená, že já jsem zlej ne podle toho, co někdo dělá včera, ale podle toho, podle procent, jak kolikrát na mě někdo byl zlej do času, který se dneska jako stal. Pokud jsme v čase 83 a za těch 82 dní teďka někdo včera defektoval, no tak já prostě budu v dalším dnu defektovat s pravděpodobností 1:82. Jo, prostě ta pravděpodobnostní Tit for Tat fungovala taky velice dobře v tom prvním turnaji. A nebo Tit for Tat. Takže teďka prostě lidi mají šanci jako projít celým tím prvním turnajem, navrhnout a poslat teďka panu Axelrodovi jejich novou strategii. A vtip je v tom, že Tit for Tat, ten Axelrod prostě neudělal nic a poslal znova Tit for Tat, jako prostě naprosto natvrdo. A znova vyhrál. Protože jako všichni ty moudří a analytický lidi se mezi sebou ve své podstatě jako vymlátili a Tit for Tat zase tou jako jednoduchostí nějakým způsobem zvítězila. Což je jako poměrně zajímavý. Tenhle turnaj jsme neanalyzovali kompletně. V tom článku Axelroda vlastně se uvádí 5 strategií, které de facto reprezentují nějaký třídy těch 70 strategií. Těch 70 strategií se rozpadne prostě do nějakých 5 tříd, které prostě jsou reprezentované těma strategiemi, které poslal pan Adam Spinkley, Gladstein, Feathers a Graskamp. A lze jako vlastně najít úspěšnou strategii jen turnajem proti těmhle těm 5, protože to je těch základních 5 typů, to vysvětluje prostě nějakých 98% toho úspěchu. OK, ukazuje se, že prostě tady jsou nějaký jako strategie, který velice dobře využívají Tit for Tat, prostě Tit for Tat, ta strategie, která nechává, odpouští dva špatný, dvakrát defekt za sebou, tak je zneužitá tady tím Gladsteinem. To je takovou jako provokační strategie, jedna z mála strategií, která hnedka v prvním kole zahraje hnusně. To znamená, potkám člověka, zachovám se k němu rovnou hnusně a teď čekám, co dělá. No, taková jako fajn strategie. Samozřejmě, když on mě okamžitě potrestá, tak já se mu omluvím a už hraju dál Tit for Tat. Ale pokud mě okamžitě nepotrestá, tak ten Gladstein hraje to, že se snaží co nejvíc defektovat, ale tak, aby celkový počet defektů bylo pod 50%. Okay? To znamená, že víceméně, když potká nějakou jako pěknou strategii, tak ten Gladstein je zlej v prvním kole a potom ve čtvrtém a dalším, každým druhým, tak, aby prostě ta pravděpodobnost byla pod 50%.
A když si vezmeme prostě Tit for Tutet, tak Tit for Tutet tady hraje prostě tak, jakože furt kooperuje, protože vždycky ten druhý hraje CD, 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 nikdy tam nenastanou ty dvě Dčka za sebou, takže nikdy netrestá a je opravdu nepříjemně jako zneužitá tady touhletou strategií. Takže to je vlastně to, co jsem tady říkal. Nefunguje to úplně pro tu naši Tit for Tutet, protože ta na začátku po Dčku se dostane sem. Ona jakoby na začátku je sice v Cčku, ale je v tom Cčku takovým jako opatrným. Jo? Tohle je to Cčko, tady tě mám fakt rád a něco ti odpustím a tady tě mám rád. Ale pozor, pozor, budu hnedka trestat, takže tady, když proběhneme tou strategií, tak se vlastně dostaneme do toho dobrýho Cčka tady a zůstaneme tam. Máme tady prostě nějaké jako zase výsledky, které jako tady jako vycházejí. Víceméně zase se ukazuje, že Tit for Tat je tady nějakým způsobem poměrně dobrá strategie. Má nějakých 299 bodů z 300 proti těmhletěm jako základním strategiím a vypadá jako, že to je fakt jako vlastně jako docela jako silná strategie. A jediná strategie, kterou jsme našli, tak tý jsme říkali Magic Circles a to jí říkáme Magic Circles, protože ji vůbec neumíme vysvětlit a já vám ji můžu ukázat prostě, protože prostě to je nějaká strategie, která vypadá takhle. Jo, a tak mě jako, ať mě někdo řekne, k čemu je to dobrý. A prostě shodou okolností jsou tam nějaké jako místa, kde jako je schopná vycucat nějaké peníze, jako nějaká money pump z nějakých jako strategií, proto získává 303, víc než 300, jsou tam nějaké triky, ale tahle ta věc, jak vidíte, nemá žádnou strukturu, která by byla smysluplná a čistě závisí na tom, že tam je těch 5 přesně daných strategií a není to nic, co by bylo jakýmkoliv způsobem robustní. Takže prostě tady se nějak jako hraje, ona umí jako někoho využít a tak dál. A v principu ty metody jsou takový, jako že tyhle ty strategie, které jsou schopné získat víc než 300 a fungují někdy, tak těm říkám zneužij a omluv se, a tak prostě tady nějakým způsobem, když není člověk, když jsou tam strategie, které netrestají rovnou, tak se snažím tam vytvořit nějaký řetězce takový, abych z toho prostě jako něco měl. Ty se dají jako nakreslit, tady jsou nějaký obrázky, aby tady nebyly jenom rovnice. Nejlepší strategie, ukazuje se, co je jako hrozně jako důležitý, podle mě, a co je jako totálně robustní. Já jako asi neumím odpovědět s dostatečným sebevědomím na otázku, jestli fakt Tit for Tat je na nejlepší strategie. Jako pocitově bych řekl, že je překvapivě dobrá, že to je fakt jako v mnoha prostředích extrémně silná strategie. Co ale jsem jako schopen říct poměrně jako natvrdo, je, že strategie, které začínají Dčkem, tedy že jsem nepříjemný na člověka, který ho neznám, jsou jako beznadějně neúspěšný. Jo, ty strategie jako prostě nefungují. V téhletý jako nekonečný hře je to prostě fakt špatný. Jako fakt není dobrý. Nejlepší z nich je tady ta, která je jako provokatér. Jsou tam zase nějaký prostě nějaký části, které tady značím fialově a červeně, kde se dá jako napumpovat nějaký peníze, ale vůbec prostě ty strategie, které začínají Dčkem, jsou jako špatný a v těch turnajích prostě nefungují. Takže já teď se vrátím na 10 minut posledních z obrázků k tomu, o čem jsem chtěl mluvit. Takže my tady odpovídáme na otázku, kterou jako formuloval přesně Ehud Kálaj v roce 1990. Tedy jakou část informace si mám pamatovat, když hraju nějakou hru. Jo? A my se snažíme zodpovědět tuhletu Kálajovu otázku kontextu strategií, který mají nějakou omezenou komplexitu. A takže to, co přesně dělám, je, že studuju komplexitu strategie, která je nejlepší odpovědí na strategii s danou komplexitou. Jo? Někdo prostě má nějakou komplexní strategii. Já samozřejmě můžu projít celý ten svět strategií, vím,
že tam jako je něco, co je větší rovno tomu, co je v tom malém světě, a mě zajímá, je to jako opravdu skutečně ostře větší. Jo? Takže když mám tu jako bounded, tu omezenou strategii, tak vlastně jako ta je popsaná tím, že ten člověk jako není schopen vnímat úplně celou tu množinu historií separátně, ale prostě si je nějak jako se mu smívají. A tady hraje jako nějakou strategii vždycky pro ten rozklad, celá ta podmnožina je zobrazená do stejné akce. My tuhle tu věc nějakým způsobem jí říkáme, že to je factor-based strategy, to znamená nějaká faktorová strategie. A ta faktorová strategie my rozumíme následujícím způsobem. A to tak, že já vlastně mám nějakou množinu X. To je prostě jako můj mozek, moje vnímání světa. Je prostě velký svět stavů. A teď ale já prostě jako jsem schopen vnímat jenom nějaký jako X. To znamená, že já to H, celý ten svět, moje percepce je taková, že mě ho zobrazí do množiny X. Jo? To znamená, já mám nějakou funkci phi, která mě celý svět H zobrazí do mý percepce X. Protože prostě nerozumím všemu. To je to, jak se dívám na ten, svět. Jo? To je ta platonská jeskyně. To jsou ty stíny. A to znamená, že nějaká faktorová strategie s faktorem phi v této hře, v té superhře, je taková, která už vlastně jenom mě zobrazí tu množinu x na mý akce AI. Já prostě jsem schopen vnímat jenom ty stavy x. Okay. Pak samozřejmě jako celá ta strategie je funkce, která je složená z omega a z phi. Jo? Takže nejdřív, co já udělám, já prostě jako nějak si zobrazím, takhle pochopím ten svět, takhle si jako namapuju do toho x a z toho x pak tou omegou odehraju ty akce. Okay? A teď ta otázka je vlastně jako hrozně jednoduchá. Představme si, že prostě teď tady jako je někdo, já nevím, herec Petr Vaněk, a herec Petr Vaněk má prostě jako tady jako vnímání světa tady v rámci tohodle X. A odehraje nějakou strategii. A já chci prostě dostat co nejvíc. Já chci vůči týhle tý daný strategii získat co nejvíc. A teď je otázka, jako musím hrát, musím opravdu jako rozumět celému tomu háčku. A nebo mě stačí prostě, když ten svět vnímám stejně jako Petr Vaněk, nebo jako ten člověk X. Jo? A ta odpověď je hrozně jako zajímavá, bych řekl. Tady je prostě, jako tahle odpověď je překvapivá. A odpověď je taková, že ano i ne. Nicméně, pokud je vnímání toho člověka, toho světa rekurzivní, tak já nemusím být chytřejší než on. Co znamená rekurzivní vnímání? No, rekurzivní vnímání znamená to, že je nějaká funkce G, okay, která je z toho, jako z toho jeho, z Xu, z toho mýho jako chápání světa a akcí dneska zase do Xu taková, že moje percepce světa od dne 1 do času T, já můžu ten svět, lze rekonstruovat pomocí této funkce G. A ta funkce G mě říká, jaká byla percepce mýho světa včera, nebo ta funkce má dva argumenty, a tedy percepci světa včera a to, co se stalo dneska. Jo? Jinými slovy, já se už prostě, jako když jsem něco jednou zapomenul, tak si na to prostě nemůžu vzpomenout. Jo? Jako pokud si v den 200 pamatuju posledních 5 dní, tak si v den 201 můžu pamatovat posledních 6. Ale najednou nemůžu jich o den později umět 7, když jsem jich včera věděl 5. Jo? Takže jakoby, to bych řekl, že jako extrémně jako přirozená vlastnost, jako to, co vylezlo, jako dává jako velký smysl.
mě aspoň, jo, a říká to, hele, pokud naše vnímání světa je takový, že já jsem schopen svoji percepci světa dnes napsat jako funkci své percepce světa včera a toho, co se stalo dnes, tak pak je to nějakým způsobem jako v mým světě jako rozumný a v takovém případě platí to, že nejlepší odpověď vůči strategii toho hráče jedna žije ve stejném světě faktorových strategií, který je daný percepcí toho hráče vůči kterýmu odpovídám. OK? Takže ještě jednou, co bylo zapomenutý, se nedá naučit. Vlastně tady ten rekurzivní faktor je, platí pro automata, platí prostě pro jako stacionární stationary bounded recall strategie, platí i pro něco, co se jmenuje imperfect monitoring. Imperfect monitoring to je zase jako jiný rozpad té množiny historií, je daný tím, že nejsem třeba rozlišit dvě akce toho člověka. Jo? No, jako, například poznám, že on hraje modrou, ale pokud hraje červenou nebo zelenou, tak to pro mě splývá v jednu barvu. Takže dokonce jako ten rozklad té množiny historií bude mít nekonečně prvků. A všechno tohle se mi dá jako dohromady a potom už samozřejmě spíš ve slajdech pro zájemce, když jako vezmu poměrně komplikovaný zvíře a sice stochastickou hru, kterou tady jako můžu definovat. To už ale by se týkalo přednášky matematika pro matematiky a my jsme na přednášce matematika pro nematematiky, takže to tady jenom jako ukazuju jako krásu z estetických důvodů a na nějakou faktorovou strategii ve stochastických hrách definuju nějak jako payoff, tady payoff tý hře zase. No jasně. Je to, myslím, že to je skvělý, jako vlastně úplně skvělá poznámka a přesně tady na téhletý hranici, jo, to jak jako my k tomu přistupujeme, tak že přesně tady na té hranici jako rozdíl. To znamená, že pro nás, co si říkáme, já se nebudu stavět do jedné skupiny. Pro lidi typu A, nebo ve světě, lépe řečeno, ve světě, kde to, co jsem zapomněl, už se na to vzpomenout nemůžu, platí teorémy, které ukážu. Ve světě, kde tohle to neplatí, ty teorémy, které ukážu, taky neplatí. Takže my máme ty světy jakoby dobře rozdělený touhletou rekurzivitou té percepce světa a víme, co platí v tom jednom světě a víme, co platí v tom druhém světě. Jo? A každý se může tak jako rozhodnout, který svět je jeho, protože tohle je samozřejmě zejména cvičení z nekonečně opakovaných her a to je takový ty moudrosti typu nezačínejte se v prvním kole chovat ošklivě, to jsou věci, které já se jako nedokážu odpustit, ale všichni chápou, že se to jistý druh metafor a že nemluvím o žádném reálném světě. Takže když mám prostě v té hře nějak jako definovanou tu výplatu pomocí nějakého jako discountu beta, tak potom se prostě dostaneme k tomu hlavnímu výsledku, že když mám nějakou stochastickou hru s početně mnoho stavama, tak prostě a ten člověk hraje s nějakou strategií, hráč číslo jedna hraje s nějakou strategií Sigma 1, která je prostě daná na nějakým jako fi percepci světa, jo? Tak pokud to fi je rekurzivní, tak mám prostě nějaký jako tvrzení, který jako umím dokázat a to znamená, že pro každý discount faktor beta existuje nějaká strategie sigma 2, která je postavená na stejný percepci světa pomocí toho fi a
taková, že pro každou obecnou strategii RO, která je úplně jakoby obecná, platí to, že ta moje strategie Sigma 2, která je omezená, dává víc, větší nebo rovno než to RO. Jo, to znamená, že ty maxima obou dvou těch množin jsou stejný. Ať už to maximum hledám jenom v té množině těch omezených strategií, nebo v té množině obecných strategií RO. Okay? Pokud je to fi konečný, to znamená, ta moje percepce světa má konečný množství prvků, tak platí ještě samozřejmě nějaké jakoby další věci a ty bychom nechali jako trochu jako silnější. Platí i věta, když budu chápat tu, budu sledovat jenom limes inferior, limes superior, tak tady bude platit, že to, co že limes inferior týmí omezený strategie sigma 2 je větší nebo rovno limes superior tý obecný strategie RO. A čemu jsme se teda jako dostali? Přišli jsme, co si myslím, že asi podstatný, nějakou jako novým přístupem k modelování strategií s omezenou komplexitou, říkáme tomu nějaký faktorový strategie. A pokud ten faktor phi, který nějakým způsobem reflektuje kognitivní komplexitu našeho chápání té hry, splňuje podmínku rekurzivity, tak to považujeme za nějak, jako to je to, co vlastně jako hlavně zkoumáme. Spousta různých věcí, které jsou rozebírané v literatuře jako konoční automaty, jako strategie s nějakou jako obezenou pamětí, stejně jako to, čemu říkáme imperfect monitoring, to znamená to, kde se nám splývají nějaké akce toho protihráče v jednu, můžou být analyzovaný ve stejném konceptu, ve stejný tadyhletý jako ten toho tomu systému, všechny spadají do těchhletěch jako faktorových strategií. Pokud ta faktorová percepce, pokud ta reflexe světa fi splňuje rekurzivitu, tak nejlepší odpovědí na tu faktorovou strategii je taky faktorová strategie. OK. Tohle je spíš jako taková jako věc pro možná ekonomii. Někde se rozděluje mezi privátníma strategiema a veřejnýma strategiema. To znamená, že veřejné strategie jsou postavené na jenom veřejných signálech. Já můžu svět rozdělit jenom podle veřejných signálů do nějakého rozpad té množiny světa je daný signálama, který máme všichni stejný. A privátní strategie, to jsou nějaký mý strategie, kdy jsem schopen ten svět, ten rozpad udělat nějakým způsobem jemnější. A tady, když o tom přemýšlíme, tak pokud budu hrát proti někomu, kdo má jenom ten rozpad dle veřejného světa, mně stačí ten rozpad taky jenom dle veřejného světa. Nejsem schopen nějak získat cokoliv víc tím, že mám nějakou privátní strategii. A samozřejmě, že všechno směřuje k jako té základní otázce, tedy máte si pamatovat víc než já a odpověď je prostá. Není to potřeba. A já vám děkuju. Jo, takže já jsem měl mluvit do 30, tak skončil jsem 35. Fungovalo by vytváření strategie ve hře s vězni, kdyby druhý hráč hrál zcela náhodně, například by si házel mincí, zda má spolupracovat nebo ne. Tak tady jsou nějaký jako, že o tom jsem jako nemluvil, když tam píšu v rámci té přednášky o behaviorálních strategiích, tak behaviorální strategie jsou strategie, které umožňují to, čemu jindy říkáme taky mix strategies, tedy strategie, které jsou, kde můžu nějakým způsobem hrát přesně, jak mám nějaký nástroj, který randomizuje to, co dělám. No tak samozřejmě tady vůči tomu
zjevně, když prostě někdo si bude jako házet mincí, tak mu je jakoby nejjednodušší. On si háže mincí, to znamená, si nepamatuje nic a háže mincí. A já, moje best reply tady je taky jednoduchá, nemusím si pamatovat nic a hraju defect, protože prostě to jako jenom proti tomu náhodnému člověku prostě se snažím se sebrat prostě ty plody, protože vím, že on hraje náhodně, takže tady je zrovna je to vlastně dobrý příklad toho, že pokud někdo jako vůbec jako nemá žádný track té minulosti, tak zjevně jako je poměrně jako jasně vidět, že já taky žádný nepotřebuju, protože prostě tady je zjevný, co je nejlepší odpověď proti hráči, který je náhodný. Jo? Protože prostě já ho tím svým chováním nijak jako neovlivním. Že? Prostě tak proč budu jako hodnej na někoho, kdo se na mě nedívá? Tady jako samozřejmě ještě tady odpověď je jako dobrá, kdybychom se podívali do experimentální teorie her, tak máme jako spoustu experimentů, kde lidi jsou hodní, i když se na ně nikdo nedívá, a to si tak nějak jako vysvětlujou psychologové, a já to tak jako můžu zopakovat, že vlastně máme nějaký jako vnitřní obraz sebe a ten jako nechceme zklamat. Takže ty lidi i tomu, čemu říkáme diktátorová hra, kdy jako rozdělujou peníze ve chvíli, kdy je někdo jako zavře do místnosti, oni tam prostě mají těch 21 dolarovek a můžou si jich strčit do kapsy, kolik chtějí a něco hodit do té krabice a dej jich tam 20. Takže tam 20 je obálek, po nich prostě jde ten experimentátor, zkontroluje všechny ty obálky, zase je tam dá, pak jde 20 lidí, kteří si vezmou ty obálky, takže jako dávám dar někomu, koho neznám, nikdo to nevidí, ani prostě ten jako experimentátor, který mě jako vyplácí ty peníze, nevidí, jak jsem velkorysej. A prostě v této situaci, jako proč bych si neměl těch 21 dolarovek vzít? A přesto skoro polovina lidí to jako neudělá. A něco tam jako nechá a jako nechávají tam jako řádově nějakých jako 20% peněz. A protože si to neumíme vysvětlit vůbec ničím, tak říkáme, to si vysvětlujeme tím, že ty lidi mají vnitřní obraz a nechtějí zklamat svůj vnitřní obraz, že jsou dobrý lidi, že by je to bolelo, že by vyšli z té místnosti a říkali si, ach, to jsem ale dneska byl zlej. A bolelo by je to. To je jenom jako drobná poznámka, ale to samozřejmě vnitřní obraz situaci nehraje žádnou roli. Jaký je stav poznání v oblasti, kolik si lidé skutečně při podobných hrách pamatují? Řeší se ve výzkumu, do jaké míry se skuteční lidé v chování podobají známým strategiím, jako je tit for tat a jiné? Tak očekával jsem víc jako matematický otázky a tady se vracíme k realitě. A to znamená, předpokládám, že jsou výzkumy, kde se jako zjišťuje, co si kdo pamatuje. Po těch nevím vůbec nic. Řekl bych jako úplně nula. A řeší se ve výzkumu, do jaké míry se lidé chovají. Ano, to se dělá. Lidi hrajou v tom pevném páru a hrajou opravdu reálně v těch experimentech. Většinou prostě nevýhoda experimentů tady v tom je čas, protože ty experimenty, které už dělal Reinhard Zeltn, jsou většinou na nějakých 10, maximálně 20 kol. Díl vám ty lidi jako v té laboratoři nevydržej. Takže a tam samozřejmě se velice jasně ukazuje nějaký ten efekt konce hry. Takže ty lidi samozřejmě nějak jako kooperujou, ale jak se blíží ke konci, tak si chtějí si tu pětku vzít a začnou se chovat ošklivě. Takže nějakým způsobem tohle je vidět. A víceméně zase, jo, tit for tat. Tady je asi jakoby důležitý si uvědomit, že tím, čím jsem začal, teda tím, že strategie je něco, co mi říká, jak se mám chovat ve všech možných světech. Takže pokud chci jako vědět o té strategii, tak jako musím chtít po tom člověku ten Fortranovej kód. Protože já jenom na tom, když jsem v té laboratoři a oni hrajou, teď já tam vidím, jako, jak hrajou 20 kol za sebou oba Cčko, oba kooperujou, tak já nemám ponětí, jestli hrajou oba Anděla, anebo hrajou Tit for Tat,
protože se prostě ten příklad nestal. Jenomže problém je v tom, že ve chvíli, kdy já jako je to nenechám hrát a řeknu jim, helejte, můj milý, napište mě Fortranovej kód, nebo napište mě prostě tu strategii, tak začnou jako fungovat úplně jiný části přemýšlení a víme, že když se lidí ptáme v experimentální ekonomii, jsou jakoby dvě možnosti. Já buď jako prostě přímo s nima tu hru hraju, což je nějakým jako hot, a já vím, jak se ty lidi opravdu chovají, ale vlastně vidím jenom strašně malou část toho světa, protože nevidím to, co se jako nestalo. Ale já jim můžu v té chvíli říct, hele, pojďte mě napsat jako celou tu strategii. Co byste dělali, kdyby tohle? Co byste dělali, kdyby tohle? Jenomže ty lidi začnou v té chvíli přemýšlet úplně jinak. Jsou prostě mnohem víc racionální a přemýšlejí o tom jako jinak. Takže jako je tady jakoby nekonečný spor v experimentální ekonomii, kde lidi jako Werner Gut, což byl můj šéf ústavu Maxe Plancka, jako má rád tu strategickou metodu, že se jí zeptáme na všechno, co by dělali, kdyby se stalo. Protože jenom tím jako ve skutečnosti zjistím, co se děje, tak potom prostě ty psychologové říkají, no jo, ale to prostě jako není svět. Takhle svět nefunguje, to by ses musel, milej Wernere, vždycky, když lidi něco dělají, tak by si jim jako musel říct, hle, a chápeš, že když strčíš tu ruku do té vody, že si ji jako spálíš. Já musel by ty otázky, které se kladou, samozřejmě jako vedou k jinému způsobu chování. Lidi prostě jsou v tom takzvaně jako studeným setupu toho experimentu, kde se ptám na tu strategii, se chovají podstatně víc racionálně než v tom horkým setupu toho experimentu, kdy prostě jenom hrajou a naskakujou jim tam ty peníze nebo třešinky, bombóny nebo pro děti angličáky. Využíváte matematiku také při psaní svých divadelních her? Ne. Existuje hlubší návaznost mezi strategiemi, genetikou a evolučními algoritmy. Zjednodušeně, když nahradíme, tak tohle to mě opravdu zjednodušilo. Zjednodušeně, když nahradíme kombinace CD, kombinacemi CGAT, tak řeším stejnou problematiku mutace, rekombinace, sekvence. Odpověď z publika je ne. Moje odpověď je, že část zjednodušeně čárka mi nepomohla. Mě to nezjednodušilo, já se omlouvám, že tomu nerozumím. Co je to CGAT? V principu, ale jako to, co můžu říct, je, že ve své podstatě samozřejmě my v teorii her máme část, který říkáme evoluční teorie her. A v té evoluční teorii her to není tak, že já ze svého vlastního rozhodnutí měním strategii. Není to tak, já se narodím a hraju nějakou strategii. A nějakým způsobem můžu zmutovat a najednou hrát jinou strategii. Ale já jsem prostě jako tím svým narozením jsem danej, prostě mám ty predispozice, že musím hrát nějakou strategii. A ty lidi jenom se nějakou pravděpodobností epsilon mutujou. A u toho se ukazuje, ale že samozřejmě v téhle evoluční, když takhle chápu evoluční teorii her, tak docházím ke stejným výsledkům jako v klasické teorii her, protože prostě jako časem se to domutuje do toho, kde mám nějaký rovnovážný stav, kde mám to takzvaný Nashovo equilibrium a vlastně všichni dostávají jako nejvíc. Jo. Takže omlouvám se, tohle je mimo, omlouvám se o tom, kdo se mě ptá. No jasně, můžete. To CGAT, to je úplně nesmyslná sekvence nukleotidů, protože jako 4 už je moc, musí být jenom 3 nukleotidy v DNA. Jo, i v základních. Tak. Vy jste řekl, že nevíte, co to je. No, tak dobře, nevím. A děkuju, že... Předpokládám správně, že kdyby bylo jinak nastaveno bodování, například CD rovná se 0,10, vyhraje úplně jiná strategie než v případě bodování, které bylo prezentováno. Moc ne, protože ty lidi prostě hrajou jako to Cčko a tam jakoby vlastně těch stupňů není až tak moc. Vlastně vyhráváme
jako oba víc, když oba kooperujeme, než defektujeme, a pak jsou tam prostě jako nějaké jako maličkosti. Když tu hru budu hrát dostatečně dlouho, tak prostě nějaké to nastavení jedno nehraje žádnou zásadní roli. Pokud by ten rozdíl samozřejmě, ale jako když se bude hrát 200 kol a jedna defekce mě dá, já nevím, milion, něco, co už nemůžu získat nikdy tou kooperací, tak samozřejmě tam by se to změnilo, ale pokud je to v rámci toho, že ten součet, jaký je daný ve Vězňově dilematu, součet těch dvou, společenské nejlepší, když oba kooperujou, společenské nejhorší, když oba defektujou, a to, když je defekt proti cooperate, je někde mezi tím, tak potom vlastně ty výsledky jsou pro tohleto nastavení těchto parametrů jsou ty výsledky poměrně robustní. Jak jste se dostal k psaní divadelních her? Já nevím, jestli tohle jsou jako otázky, to jsou otázky k Barboře Tachecí, bych řekl spíš, než tady k... To říkám ve vší úctě, protože zítra jdu k Barboře Tachecí, takže to není, že bych měl něco proti Barboře Tachecí, naopak. Studoval jsem matematické inženýrství na fakultě jaderný a fyzikálně inženýrský, což ne všichni chápou, že je fakulta s nejvíc sexy názvem v České republice. A v roce 88, když jsem tam začal, tak tam nestudovali vůbec žádný ženy, lépe řečeno přesně, abych řekl, ty parametry ze 100 lidí v prvním ročníku byly 2 ženy a 98 mužů, což byl poměr, který mě úplně nevyhovoval, a proto jsme se rozhodli založit divadlo. Divadlo jsme založili a naskoušeli jsme hru, moji nejoblíbenější hru, kterou všem doporučuji, jmenuje se Variaty za konica, tedy Blázen a jeptiška od Stanislava Ignace Vitkěviče. Odehráli jsme ji na nějaký přehlídce, což se zdálo ze začátku, že to byl velmi špatný nápad, nakonec možná to byl dobrý nápad, když jsme ji odehráli, tak tam byla nějaká porota na té přehlídce amatérských divadel a ti poroci řekli, že se Stanislav Ignace Vitkěvič musí velmi obracet v hrobě prostě po tom, co jsme udělali s jeho hrou. A že to je opravdu jako strašný. A my jsme tam stáli smutní, protože jsme nechtěli rozporovat jako lidi z fakulty jaderný a fyzikálně inženýrský, že ty odborníci na divadlo nemají pravdu, tak jako to není možný, to prostě oni tomu musí rozumět. Takže co teď jako máme dělat? Potřebujeme dělat to divadlo, aby jsme prostě mohli jako hrát to divadlo. Víme, že diváků ženských je víc než diváků mužských, takže to je prostě jako dobrý. A teď ale nemůžeme to divadlo hrát, protože jakoukoliv hru vezmeme, tak tomu autorovi ublížíme. A to se zdálo, že je problém, který nemá řešení. Nicméně ty mý kamarádi, jestli můžu takhle říct slovo kamarád, řešení našli a říkali, hele René, tak piš ty hry ty, pokud budeme jako kazit tvý hry, tak nebude žádnej jako významnej spisovatel zraněný a nebude mu ublíženo. A to je to, čemu se říká vylučovací metoda. Tuhle vylučovací metodou se došlo k tomu, že bych měl psát divadelní hry. Jak vám pomohlo studium na ČVUT a MFF? MFF jsem nikdy nestudoval v prezentovaném tématu. Setkal jste se při studiu s teorií her a strategiemi, nebo se jimi zabýváte až nyní? No, tak to, co já jsem studoval na ČVUT, se tehdy jmenovalo matematický inženýrství. Dělali jsme tam prostě jako normální matiku. Já jsem dělal věci, které byly algebraické, řekněme, moje diplomová práce se jmenuje o kvantové grupě GLJ alfa beta 2 a nekomutativním diferenciálním počtu na ní. A to je vlastně jako takový jako sudoku. Jo? To je sudoku, prostě dostanete nějaký jako nějaký písmena v té algebře, oni nějakým způsobem komutujou prostě A krát B je Q krát B krát A, máte nějakou reprezentaci maticovou a musíte tam zavíst. Samozřejmě neplatí tam Lopitalovo pravidlo, protože prostě A krát B není B krát A a musí se tam jako zavíst nějaký operátor nabla, který znamená nějakou derivaci. A ten musí se najít, jak komutuje, a to se hledá tak, že se to zkouší stejně tak jako v sudoku a buď to vyjde, nebo to nevyjde.
A to je vlastně v teorii her jako podobný, tak se tam taky vlastně hledají nějaký ty rovnovážné stavy. A určitě, jestli tohleto je otázka, tak jako promo, tak mohu jenom doporučit studium matematického inženýrství, dneska matematického modelování na fakultě jaderný a fyzikálně inženýrský, a samozřejmě můžu doporučit i jakýkoliv studium na matematicko-fyzikální fakultě. Už jen proto, že mě pozvala, tak... Využívá se k analýze strategií také teorie grafů, nebo to vše stojí na heuristikách? S teoriemi grafů se samozřejmě jako se pracuje hodně, když se řeší nějaké jako vztahy v těch skupinách, takže jako máme různý typy, co se děje, já nevím, jako teorie grafů se může používat na mnoho věcí v rámci her, na tom, jakým způsobem tečou informace, na nějaký struktuře toho, kdo má nějak jako podobnost s někým, to znamená, že část mý radosti je daná i tím, že prostě má radost někdo jiný, takovýhle struktury lze reprezentovat grafama. Nevím, co znamená, že to stojí na heuristikách. Samozřejmě my víme, že jako v mnoha situacích nějaký jako jednoduchý heuristiky mají větší nějaký expected, očekávanou výplatu, než sofistikovanou strategii, pokud prostě nemám data, které jsou jako dostatečně jako silný, tak a dostatečně dlouhý, tak je prostě lepší mít nějakou jako jednoduchou heuristiku, prostě ve smyslu, jo, já nevím, do jaký míry můžu, co já vím z toho, co se stalo v minulosti, předpovídat, co se stane zítra na akciovém trhu. No, jsou prostě samozřejmě lidi, kteří si myslí, že jako nějakým způsobem to, co se stalo včera na akciovém trhu, má vliv na to, co se stane dneska. No, tak svět se prostě mění, máme spoustu šoků a ukazuje se, že mnoha situacích jako prostě nějaký jako triviální rozdělení 1/n mezi n firem může být vlastně strašně jako robustní. Takže to jako nevím úplně vlastně, co znamená heuristika v tomhletom kontextu, ale samozřejmě celá jako omezená racionalita se zabývá, to je otázka, která zejména zajímá psychologii. Kdyby to někoho zajímalo, Gerd Gigerenzer z ústavu Maxe Plancka v Berlíně napsal spoustu jako knížek tady o tom, který poměrně dobře popisují, kdy vlastně triviální heuristika má lepší výsledky než nějaká hluboká analýza. Ale z mýho matematického hlediska nebo z hlediska aplikovaného matematika, aby jsem se tady nezařazoval někam. A je to tak, jakože prostě pokud mě ty data z minulosti jako něco říkají o současnosti, tak má smysl o nich nějak přemýšlet, a pokud ne, no tak asi ne. Ne, to jsem neměl udělat enter. Teď jsem zmáčknul Mentimeter. Aha, takhle. Existují teoretické výsledky odhadující úspěšnost nějaké konkrétní strategie? Lze například najít dolní odhad na střední hodnotu zisku tit for tat v rámci turnajů určité třídy? To je, myslím, hezká otázka, protože se vlastně jako turnajma určité třídy se nikdo úplně nezabýval a vlastně to jako je zajímavý, bylo by zajímavý se bavit o tom, jako jaký turnaje jsou, jak to klasifikovat. Já si jakoby v tom velkém světě těch turnajů moc neumím představit, jak bych to klasifikoval, jak bych udělal rozpad té množiny turnajů do nějakých tříd. Nicméně mně to přijde jako velice zajímavá otázka, prostě přemýšlet o tom, jako prostě když budu v nějakých turnajích s nějakým specifickým typem lidí, tak jako co se stane. Myslím si, že to je jako zajímavá otázka. Neznám žádný takový výsledky. Na druhou stranu, jako je to otázka, bych skoro řekl, jako trochu, jako hodně jako omezená, jo? Protože jako my nemáme nějak jako daný
jako neumím dobře kategorizovat ty turnaje, nedovedu si jako úplně představit, že já jako prosadím nějakou jako kategorizaci turnajů v literatuře a asi by jsem to jako nedokázal publikovat, nicméně možná na nějaký jako na nějaké zamyšlení typu diplomové práce by to možná mohlo být jako zajímavý. Děkuji za skvělou přednášku. Já děkuji za pozornost. Dobře, tak teď je za 5:07. Jestli jsem měl skončit v 7, tak ještě 5 minut. Asi je tady šance na dotazy z publika, který vlastně tím, že jsou tam dotazy tady, tak vlastně já jsem se měl asi nejdřív zeptat na dotazy z publika, že? Což jsem neudělal, tak to nahrazuju aspoň teďka, jestli jsou nějaký dotazy z publika. Prosím. Bude to takový jako spíš kladení sledí. Jako teorie her, že jo, je to nějaký formální model, ale co mě tam jako na tom uspořádané trojici, co jste tam nadefinoval, jako chybí, je, že tam nebylo to, já mluvím trošku jako možná nesvědět, alostáze mezi těma příležitostma toho vypadá něco. Ty akce, které... Že tam není tohle, že tam s tím se vůbec v těch teoriích her neuvažuje, tam je vždycky jenom ten nějaký ten benefit, ale nebo teda ta příležitost, ale ne ta hrozba, to by bylo jako... Ne, to tam, ale přece je vždycky... Vždycky já prostě, že jo, tak já... Ale hrozba, jako mám hrozbu, že nic, jako to, že nic nevydělám, není pro mě hrozba. No to můžu mít, a můžu mít jako strašně jako negativní čísla. Já tam můžu rovnou šoupnout, že jako zemřete, když se něco stane. Jo, a to tady teda nebylo. Tady v té hře to tak není, ale já prostě, že jo, jako každý máme těch hráčů a teď já mám vlastně jako... Na kameru. Tak já mám prostě, že jo, mám těch N hráčů, který teda jako já nevím, první hra vybere něco z A1, druhý z A2 až pro AN. Tady mám nějaký ten kartéřský produkt a teďka já mám jako nějakou užitkovou funkci přes tady to a může se stát, já nevím, my to značíme vždycky tak, že třeba jako užitek hráče 2, když on odehraje A2 a ostatní, to všechny ostatní dám do A-2, což je jako specifická akce těch ostatních, tak to může prostě být jako minus nekonečno. Proč ne jako? Jako minus velký číslo, já to beru z R. Takže ten minus nekonečno jsem tady neměl psát, tak to jo, není, ale velký číslo tím myslím. Já to dám minus nekonečno v vozovkách, se to jmenuje. Takže ten člen utility v podstatě do sebe shrnuje jak tu příležitost, tak tu hrozbu. Všechno. Jo, aha. Jo, to znamená, že tady, jasné. Jako mám tady, mám opravdu těch N akcí a to mě dá nějaký jako jedno číslo. Teď nevím, jestli vzadu, to bylo hlášení, ne, to bylo pití. Tak, dobře, tak já tedy děkuju všem za pozornost a skončíme minutu před koncem, což je úplně asi ideální čas na to, aby jsme skončili. Ještě jednou děkuju, těšilo mě a přeju krásný zbytek večera. Děkujeme za všechno. Thank you.